Takže čau lidi, tady s váma Frainzer a my teďka dáme si jednu challenge, další challenge a to bude normální Battle Royale OMG. Takže dáme normální Battle Royale, jo, ale když nám tady game UI, tak tady mám recykl, že jo, já dám off a takže nebudu vidět ten crosshair. Takže když budu střílet, tak ty náboje budou střílet úplně automaticky, jo, tak což jako hustý, což je fakt hustý. Takže tak no, a jestli se vám bude líbit tohoto video, tak dejte like a odběr, no a jdeme na to, no. A jinak, já jsem vám sliboval, že bude video s týma, s nastaveníma, ale já jsem úplně na to teďka zapomněl, tak jsem si myslel, že udělám tohle video a pak třeba zítra sobota udělám víc času, takže že bude více nastavení, takže budete hrát tak profíci, takže tak no. Určitě by jsem teďka vidíte, a už ten crosshair nemám, jo, takže nevím, kam to střílí, ale když já dám, že on, koukejte se, tak vidím ten crosshair, jo, takže já dám off a nebudu vidět, kam to střílí. Ale když to je se skoupem, tak to bude jako lepší, že jo, budu mířit a pořád to vidím. Ale jako bude to těžký, třeba jako shotgunou, ale jako třeba SMGčkem, no. Tam kdyby snipou, no scope. Hoši, dáme si ještě jednu challenge, že dáme aspoň jediný no scope. Aspoň jeden no scope, jo. Dobře, když nedám, no jsem srabák. Je třeba na nějakom botu, to je jedno, ale zkusím to, kámo, jak to bude těžké. Já si myslím, že to bude zase jednodušší. Tak už jsem zkoušel jednou tuhle challenge, ale nenatočil jsem to. A snad tohle, když to budu točit, tak určitě budu, no nebudu mít slovo, takže tak. No jen tak, for fun. Takže tak. Jako klasický můj landing spot bude tenhle domeček, víte co? Ne, nekopíruju Alkana, ale jsem na začátku season jsem tady padal, vyplatí se to, jo, takže tak. Na Alkana ani už moc nekoukám, ale jako vím, že Alkan je dobrý. No kam, já nevidím tohle. Jinak v dnešním updateu, Star Wars updateu, vrátili ty nějaký věci, takže tohle vrátili křídla, takže jako Red Bull vám dává křídla a tady máme novou věc. A to jsem ještě nezkoušel, jako Wookiee Bowcast, ok. O, co to dělá? Počkej. To jako SMGčko nebo co? Počkej. Ježiši, já nechci emoutit, to chci dát. Kolik to dává attack damage? 110. Počkejte, jako do hlavy, nebo? Fire rate 2, to je asi v pohodě, ne? A reload time, kámo, 0,0. Nemám to náhodou držet? Asi ne, počkejte. Jo, mám to držet, aha. OK, kam už nevidím, že crosshair. Jinak, přidali zase blesky a křídla vrátili. A odebrali ty schopnosti, kromě vody. Voda jako OP, ale nevím, měli by jí to taky odebrat, je až moc OP, mega otravná, kámo. Každou hru mě zabíje právě, že ta voda, což jako nechápu, je to strašně OP. Jako, je to fakt těžký bez toho crosshairu, ale no, ani, no není, jako zároveň je, ale zároveň i není, chápeme se. Takže tak. Jinak mohl bych se změnit na Frainzer po trošičku ETB, ale nemůžu, mě to píše, že se musím zeptat, what the fuck. No, super. Ten mám batro, jsem v prčejcích. Cápek má check splashe, když si mu nedal úplný hovno. Zajímavý týpek.
Já ti říkám, zrovna řeknu, ať odstraní vodu a mě zabije týpek, který má vodu. Chápete? Jinak když umřu, tam kdyby týpek věděl, na čem hraju. Jsem legenda, kámo. OK, nejsem legenda. Vidíte, kámo, jenom voda, chápete? To nechápu absolutně. Proč kam zrovna vodu jenom nechaj, kámo, já jsem si myslel to odstranit jako všechno, že jo, jako to je Star Wars update, není nějaký Avatar update. Ale zrovna vodu, jako nevím, no, to je trapný, že nechají zrovna vodu. To je fakt trapný. Jako voda je trapná. Je dobrá, ale trapná, když vás zabije ten týpek. Takže tak no. Jinak nemám náboje, což jako blbý. A mám tady míň, aspoň. Tam zatím to jede, jako 1 kill, ale ještě musím získat nějak snipu. Když no-scope nedám, asi nevadí, no. Když nedám, jsem nubka. Ale si získám snipu, že jo. Když ji najdu, nebo mám si koupit. Takže já teďka na streamu, ale streamoval jsem, takže byste mi napsali. Co to je? Hej. Dobrý. Co pak mi jako zandal? Hodně mi zandal. Co? Dobrý. Hej, musím zrát, nemám šanci, kamo. Chápete, že kam on má blbý art. Oni týmujou? Počkejte. Já hraju 2. Ne, nehraju. Však tom týmujou? Ne. Jako vím, že tam je NPCčko. A tam byli oba 2. Nebo jen se mi to vzalo. A to je jedno. Kamo, jsem to nemohl dát, že jo, já nevidím ten krožer. Když dám win, musíte dát like a odběr. Určitě, kamo, prosím, myši. Bude to dobrá podpora. Ale fakt nevidím nic. Jako vidím Fortnite, ale chápeme se, jakože je krožer. Já má ruka. To se nelaglo, jenom. Dobrý. Takže mi se škrábá ruka. Zase kam? To nedám. Dobrý. Takže tak. Kámo, ta ruka. Musím ji škrábat. Škrabuška. To horší a horší tam. Co mám dělat? Přejdu. Dal jsem mu. Skoro kilo.
Aha. Chápete, že po mně další střílí? Kde? Aha, tak se jako nedivím. Když má AKčko se 4. Počkat. Však. Já tady pohoda, healuji se. Já bych se nedostal snajkama. Představ si, že tam střílí jak magor. Na něho, kamo. A tak nic. Jsem mrtvej. A protože nemám šanci, když nemám matro. Přísám, nemám matro. Nemám nic, kámo. Jako můžu se ho natěžit, ale zrovna ne tady. No, dobrý beatbox. Nice. Como dobrá sungo. Yeah boy, kámo. Dobrá songa, kámo. Tady umřu. Trapnej. Kam však mně přijde, že mám lepší aim než... I bez toho krožeru. Mně přijde, že mám prostě lepší aim. Jak normální. Oh shit. Tam má. Máma tro, prosím. Yeah, boy. Ne, kam jsem mu chtěl dát nouskou, tak jsem na tom přemýšlel. Co? Medailon. Yeah, boy. Yeah, boy, come on. Ale cápku, to si neměl udělat. Tady někde, kámo. Kde? Tak dobrý. Jako to je těžký mega vyhrát. Bez kodožeru. Je to těžký, jako. Yes, kamo. A kamo, vlastně mám ten medailon, který má dash. Yes, kamo, to jsem potřebovala. Jdu na ostrov. A budu fightit. Jsem buga. To je Offensive winner.
Když je FNCS winner, tak musím vyhrát. Ne? Tako. A já jdu na ostrov a když prostě nějakýmu týpkovi dám no-scope třeba z 300 metrů, zkusím to, hoši. Danger close. Ne. Wow. Komu? Tam stojí prostě 15 pater. No risk for no fun. Tamhle kam. To nejde. Kdyby se mu dal aspoň snipe. Tam nechci fakt dostat za full damage. Kdyby jsem dostal za full damage. Oh shit. Kámo, s takovým loadountem nesmím prohrát. Kámo, však už jako najeťáky docela. Je to hážer. Beru. Tak ne. Já jsem blbec. Sorry, že kempím, kámole. Tam to trvá video už 18 minut skoro. A pořád jenom 4 kily, což jako úplně málo ještě. Jako to je hodně málo za ty. Jako chápu, že to je bez krožeru, ale... Danger scoops, danger scoops. Vidím ho. Oh shit. Ne, kamo. Ne. GG. Kamo, škoda. Kamo, totální škoda. OK, tak když se vám líbilo toto video, tak dejte like a odběr. No a nazdar.